O, oh, hezky to docela k tomu sedne, máme to barevně slazený ještě k tomu. Jsem zvědavej, kámo, jak to teda, jak to ta liaska odveze, ty vole, to jsem teda zvědavej. Kor na to první zásobování, ať tam s tím pořádně pohneme. Tak ten čvelák, to je super. Tak tady se nám to hezky vykácelo, už taky koukám. Čau, já jsem se Dnešek 11 z Gamekeeper se zatejá, zítám dalšího videa, no a dneska tak tady máme pokračování z druhé série v multiplayeru Farming Simulatoru 22. GKCZ mikiny, kšiltovky, trička a mnoho dalšího najdeš na našem e-shopu. Odkaz v popisku videa. Jako ten podvalník bych klidně normálně fakt koupil. Ty vole, to je nějak moc techniky, co tady plánuju teďka. Nějaký taháč. Scania. To koku, dalo by se, že? Ale já bych radši pobral nějaký... Teďka začátku mám něco takového. Já jsem chtěl říct starší, on ten Mercedes se dá dražší než ta Scania. Hele, používáme to v production a mně se tam docela osvědčilo, my jsme s tím toho vozili docela hodně a uvezlo to toho docela hodně. Tak já bych to možná pobral, ono to, jako výkonem to není, jakože si člověk řekne, že to nemá moc, ale jako tam v té production sérii se mi to fakt jako docela osvědčilo, já bych to asi vzal zase. Klidně. Hlavně on je tam i nějaký offroad pohon, silniční pohon, offroad pohon, takže bychom si to udělali tu přepalenou offroad verzi. A jo, když to máme do lesa, tak bych to klidně udělal. Dali bychom 350 těch koní. Jo, dáme si tam ty cedule, nebo dáme aspoň, jo, ono tam stejně bude nahoře. A počkej, ne, na tom štítu to vždycky bude. A tak já to dám takhle. Škoda, že nemůže mít custom SPZ-ku, ale tak to nevadí. Tak a teď už musím si ještě porát s barvičkama teda, no. Jak jsem to tam dával? Já jsem to myslím, že dával... Já se podívám takhle, jo, naopak vlastně modrá a bílá tady, no tak to asi tak udělám podobně. Počkej, není tady normálně ta Lemken? Tyva, to bych chtělo potom jako si nakonfigurovat tu custom naší barvu vlastně. Když už tady je ten konfigurátor těch barev. To by docela chtělo, jako je to máme aspoň hezky slazený. Ale jo, tak já to dám takhle. Teda samozřejmě ten zbytek ještě předělám, že jo, ale... Až vyjedeš, tak to bude úplně jinak než teď, abych se taky nedivil, no, kdyby to pak ještě jako na světle vypadalo taky úplně jinak. Taky bych se nedivil. Tyva, Počkej, je tam pořád tohle, že jo? Jo, snad dobrý. To chci savenout. Tak, já to dám prostě GKCZ custom. Tak. Oh yes. Tak to bude. Já hlavně doufám, že k tomu projde ten návěs, ty krása. Doufám, že k tomu projde ten návěs. Že ta točna, ale jo, to snad musí vyjít. Že ta točna je tady. Jo, to musí vyjít. Prostě bude muset. Tak, a mohli jsme dát nějakou jinou barvičku, tak počkej, no tak to je jednoduchý, dáme tam zase tu. Mně se líbí, že to je pak takhle sejvnutý prostě, já to na to dám takhle a... Budeme to mít hezky slazený s trochou štěstí. Možná. A tady už možná poznávací značku, tak počkej, já tam dám. Jak jsem to dával? Já jsem dával VB, nebo co jsem tam dal jako vybavení. Asi podo jako příslušenství jsem dával. Zvedne do vzduchu. Jo, to by ani nemusel, ale ono naopak. Ten táč je dost vysoký na těch offroad kolech. Až 0,4, a jo, proč jsem to dal 0,4, jo, a ono mi... Ono to někdy nepíše jako na těch číslech tady dobře. Tak, tohle opravdu koupím normálně, protože to se pak bude jako ještě ve velkým hodit. Tak, já myslím, že to vyjde úplně akorát. Normálně by to asi byl problém, ale s těma offroad pneumatikama to asi vyjde. Se půjde teda připojit. Musím to trošku líp najet. Tak, a dobrý. Jo, to je dobrý. Vchází docela dobře. Zdá se. O, hezky to docela k tomu sedne, máme to barevně slazený ještě k tomu. Takže to bude docela akorát. Ale kdybych nechal ty silniční kola, tak by to vyšlo asi docela blbě, ale takhle to vyšlo docela v pohodě. Počkej, já skvěle zkusím. Když zatočím naplno, jestli to nesekne. Ano, je dobrý, vypadá to, že super. To tam docela hezky sedí všechno. Tak super. Podval máme. To je nutností. A teď teda ještě se rozhodnout, jakou na to vzít techniku tadyhle. Na tu těžbu dřeva. Hele, já bych tady... Vy tam máte na ty stromy, jak, nebo takhle, já jsem tam viděl, že vy jste tam předtím měli jako farma diváků ty rotn, tyhle cty. Tak to, tak je to dostačující velikosti, nebyly tam nějaký strom pak jakože moc tlustý.
Ale kdyby na to stačil ten, tak by se to pak dalo případně, no. Já bych ho zatím jenom půjčil, to by totiž stálo 600 tisíc. Tak ho půjčíme. Tak. Protože Hannibal, ten už je zase moc drahej. I na půjčení, takže ten by tam byl asi pro nás zbytečný. Takže bude muset stačit tohle. Jsem zvědavej, kámo, jak to ta liaska odveze, ty vole, to jsem teda zvědavej. Jsem zvědavej. To se vyjednotil jako drahý, když jsem měl 60 mega na účtu. Ono je to jako, ono ten Hannibal je jako fajn, ale... Vždycky jak kdy, jak kde, no. Tak, o, krásně nám tady vleze. Super. Profesionálně naloženo. OK. Uvážem. Zapnem majáky samozřejmě, to je nutnost. Wow, dobře, tak to je jiný převoz tohle. To teda. No a já to... Ty vole, půjde se tam nejrychleji dostanem vůbec. Musíme zvolit nějakou dobrou cestu. Akorát rozložím a doufejme, že tyhle ty stromy, co tu máme, technika za 3 míče na pokácení 6 stromů, náhodou to, tak ono, my vlastníme celý ten les, tady ten okolo, že jo, takže tohle to celý, takže ono to jako je tam, to, těch stromů jako docela máme, jako není to úplně obrovský les, ale jako pár jich tam máme, hlavně jsem to bučoval, jako asi bych to úplně nekupoval v tuhle chvíli, hlavně kvůli tomu, jakože by nás to fakt stálo docela dost peněz. Ale myslím si, že to půjčení tak nebude špatný. Kor na to první zásobování, ať tam s tím pořádně pohneme. Ono totiž přece jenom jako táto tím tajfunem tady do té budovy je takový docela nadlouho. Pak v některých chvílích už. Tak. Tadyhle. Ty malý stromky asi vlastně můžu vzít ručně, tak ty nemusím tát tímhle. Pak si nějaký harvestor časem určitě i koupíme, ale to asi až později. Ono možná totiž část toho pozemku třeba využijem i na nějakou stavbu něčeho. Takže to se uvidí. Na mapě je stejně maximální možný, maximum možných stromů teď. Jo, já tam vlastně budu muset potom dát ten mod na to, na, jakože na těch víc stromů pravděpodobně. To je fakt vlastně, to jsem to tam jak narval. To ještě nebere jo, tak to ne. To už snad bere, ne? No tak, dobrý, konečně. Jak to teďka vypadá? Jo, tak to už tam určitě, tak asi 75 tisíc je kapacita, tak to je teď akorát. OK. No a počkej, já se ještě podívám na jednu věc schválně. Když se vezmu na tu produkci, či a když jsou ty krátká prkna někde? Jo, tak ty krátká prkna, počkej, kde to je? Já se radši chci podívat někde ještě. Jo, tak ty krátká prkna, tak ty, to jsou ty stejný, co jsou normálně na té mapě, tak dobrý, aktivovat, jo, já jsem to možná neaktivoval ještě. Jo, tak to bych možná mohl. Tyjo, co dám všechno aktivovat vlastně, tak počkej, to jsem musel nějaký promyslet. Tak jako prefabrikované stěny určitě, ale takhle, když dám všechno, tak toho, tak pak bude hodně věcí, co prodávat prostě, no. Tak já dám zatím všechno a pak uvidíme, protože ono, když dáte všechno, tak se vám potom jakoby rychleji to spotřebovává, to třeba více toho vyrobí, jako no. Ale kdybychom chtěli, jako aby se to nedělalo tolik, jako to rychle, nespotřebovalo tak rychle, ale spíš tam byly ty dražší věci, tak bychom mohli nechat jenom prefabrikované stěny třeba, no. Prkna z pily, vidostic a platinum expansion stejná. Jo, já mělo by to právě být, jakože ty krátký prkna jsou podle mě stejný, no, to tak vypadá. Takže teoreticky, myslím si, že když budete hrát s platinovkou a koupíte si tu pilu přímo od vidostic a pak byste si postavili třeba
továru na podlahové krytiny a vozili tam ty krátký prkna, možná by to mohlo jít jako tímhle propojit. Že by to člověk měl jako oboje. No jinak já jsem zvažoval, že bychom tady k tomu dali ještě jednu tu pilu. Jsem měl jako dvě, či do čeho to jako zasahuje přesně. Co to je za zradu? Je to tam moc blízko asi sebe ty budovy, co? Nebo by se dala dát i, no dobře, to už asi moc tady, to už tam by se to nevešlo. Ale tady by se to vešlo docela hezky, jo, tak to asi udělám. Ale já to dám, jako je nevýhoda, že to bude muset tam rvát touhle stranou jenom. Mohl bych to dát zrcadlově otočený leda. Ale to by zase bylo nepraktický potom kvůli těm paletám možná. Tak já to dám prostě jakože nějak dál od toho, ale já to chci, ať je to zarovnaný přímo. Já to zkusím. To bych chtěl něco, aby člověk držel CTRL a ono to jako zůstalo vůči jedné té straně zachycený. Je to úplně stejně nebo ne? O, je to trošku šouplý, ale ono to ani u tohle nevadí. To tam budeš vozit dřevo skrz tu malou díru. No, ono se to prostrčí tudy a ono hlavně, jak říkám, tím harvestorem to tolik nevadí, protože tak vy to dáte prostě řezat bez ohledu na dílku, jak jsem to teďka dělal a je to v pohodě vlastně docela. To je víceméně plný. Tak dobrý. Všechno jede výroba naplno. Ty kráso, no. To si užijeme. Jako jsou tady docela zajímavý ty... Ty vole, ale já nevím kolik, to by se museli spočítat, kolik by tam bylo potřeba. Jako já mám z toho chutí koupit něco jako takovýhleho. OK, to se tady ani nevejde, no tak to asi úplně ne, no. To asi úplně neprojde, tohle, že bych to tady vymyslel úplně nějak záhadně, ale to je drahý jak svině, dobrý, tak to nic. Tak to se nás vůbec netýká teďka, tak to časem, to někdy později. To v dlouhý budoucnosti, myslím si, že pro nás momentálně bude nejlepší asi tohleto. To jsme stavěli i předtím v té minulé sérii. A je to pro 720 slepic. Nevím už, kolik tam pak bude potřeba jako pšenice třeba, ale pak bych chtěl někdy časem postavit i nějaký tyhle ty velký haly pro ty slepice. Ale to opravdu za první pšenice bude potřeba brutálně hodně. A za druhý je to taky pěkně drahý a za třetí jakoby i místo na pozemku jako je potřeba velký, takže to se bude muset potom jako hodně dobře promyslet. Ale třeba tyhle ty slepice bych potom klidně dal sem někam, no. To bychom klidně mohli. Ty by podle mě, počkat, tento pozemek nevlastníš, jo. Tak podle mě, teoreticky by to někde tady mohlo jít postavit. Tyba, to je hodně natěsno, tak ale takhle, kdybych to postavil třeba tady, tak by to asi šlo, no. Bych je dal do lesa ty slepice. Easy. Mím tady nějaký mikropozemek, co je u toho třeba, co by se dal koupit jen tak na ty slepice. Mimochodem teda vzem k tomu, kolik žeru ty slepice, tak vlastně by mě docela zajímalo, kolik by jsem potřeboval pšenice na ten... na ty brutální haly, kde je potřeba, teda kde může být až 5000 slepic, to mě fakt zajímá jako. To je jako docela masakr, no. No tady byste dali koupit akorát ty pole a tak, no. No pak tohle, ale to stojí 25 mega, to je trošku dražší. Nebo pak byste dali koupit ta 38 leda, no. To je, čekaj, já se tam podívám schválně. To je přes tu řeku. No ale to bude hodně jako, to je tak lepší na sekání spíš, no. Že tady toho prostoru moc jako úplně není. Jakože dali by se tady nějaký ty haly stavět, ale ty kráso, no. Musel bych se taky vyhrát trošku s tím terénem asi. Takže když vezmu třeba ty velký haly, ty velmi to ani nenapíše orientační cenu, kolik by to stálo. Ale vzhledem k tomu, jak je změna tý výšky kor u týhle budovy, a tak teoreticky by se to dalo opačně. Bylo takhle, aby to jako bylo levnější. To třeba nevstálo tolik, ale něco by to určitě i tak stálo. Čili co třeba ta 73, očkej, to jsou dobrý pozemky, kámo. 73, 140. Čili to jsou vyloženě takový stavební pozemky, wow, to je super. Ty vole, to je hustý, to tady bylo, nebo ne? 73 má 3 poschodí. To je hustý. Bylo, tak jsem to akorát neviděl. To je 73. Cedule se dají zbořit, ok. A ta 140 je nějaká louka, hádám. Jo, to je nějaká menší louka tadyhle. Jako mezi barákama. Co třeba taková 142? Jo, ale to bude zase svach jak něco, no.
No, tak tady ty haly jako, neříkám, že by se nedali postavit, ale musel by se to dobře promyslet. Jo, tamhle, tadyhle bude asi to letiště, já dám. Tak tam jsem vůbec nebyl ještě, tyjo. Nevím, jestli tam to letiště už bylo, nebo ne. Jako před updatem. A to letiště je super, tyjo. Wow, pěkně. Pěkně. To je ten čvelák, to je super. A ten přímo pozemek, kde je ta... Jo, to se dá taky koupit, to stojí 4,5 mega, dá se koupit přímo ten pozemek s tím letištěm, a okej. Okay. A pak je ta peletkárna a... To stojí 21 milionů, ty vole, dobrý. Dobrý. Okej. Okay. Ale je fakt, že jestli součástí toho je tady, ten celá, tady ta celá část těch pozemků, možná. A nebo aspoň tahle ta část okolo, tak tam taky jako je to docela rovina, že v rámci toho by se dalo i taky něco postavit. A ještě tady takovýhle uložený, to jsou ty skladiště z tý 1.9, ne, nebo nejsou, počkej, asi nejsou, ne, vlastně, no tak vypadá, ale vlastně já jsem sem vešel normálně, to bych sem nemohl vejít jinak normálně, ne. A nebo ještě je možnost, že, jo, tak teď nevím, jestli to je jenom dekorace, anebo jestli to jsou ty automatický ty sklady. A tak to možná jenom dekorace, to asi nebudou ty automatický sklady, ale vypadá to tak na první pohled. Čili tady by byly ty křížky, kdyby to byly ty automatické sklady. Ale tak dali by se samozřejmě tady postavit ty automatické sklady, tak si můžete postavit jako kamkoliv, že jo? Ale je to i tak docela zajímavé místo. Minimálně si můžete dovnitř schovávat techniku a všechno možné. Tak tady se nám to hezky vykácelo, už taky koukám. OK, tady je to taky už docela planina. Jak to tak vidím? Jo, to je to místo, kde je ten výhled takhle, jo, jo, vím, vím už, kde to je. Pěkně. Bývával tu les dříve. Ale to už je minulost. No úplně vidím, jak to podobně za chvilku bude vypadat tam u nás, na tom pozemku. Už to úplně vidím, tyjo. To teda. OK, ale pro dnešní videjko z Farming Simulator 22 z druhé multiplayer série, to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte odnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper.cz a dalších dílech, nezapomeňte si tady určitě hodit odběr a zároveň taky v popisku videa samozřejmě najdete všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, a také najdete v popisku videa i odkaz například na GKCZ e-shop, kde najdete náš merch, nebo tam případně najdete i odkaz na hosting, na herní hosting od Nitrada, od kterých máme i hosting právě my na tadyhle ten server. Pro tuhle tu sérii, takže kdybyste chtěli i třeba nějaký vlastní Farming Simulator server, moct si tam zahrát s kamošem a nahodit si tam nějaký svoje mody, nějakou svoji mapu a tak dále, tak najdete všechno v popisku videa, odkaz na tadyhle to. OK, samozřejmě tam najdete v popisku videa i další odkazy na třeba i náš Discord, kam se můžete přidat, nebo případně taky můžete podpořit další tvorbu na tomhletom kanále i pomocí YouTube členství. Díky všem YouTube členům a samozřejmě YouTube členové od stříbrné úrovně, čili stříbrní a zlatí členové můžou i hrát na tomhletom Farming Simulator serveru, stejně tak jako Twitch subové. Dobrá. Každopádně, já se s vámi loučím, mějte se, uvidíme se příště a čau.